taky v takovémhle lese suchým jsou šišky úplně otevřené na suchý, se dá najít voda. Ta voda se dá najít v takovémhle mechu, ale ne na tomhletom místě, který je prosvětlený, ale víc hloubce. V houštině, třeba tady zkusíme. Já ho šáhnu dovnitř, zjistím, že tam voda je. Tak si takhle vyndám kousek a budu ho mačkat. Mám nějaký natevřený prst a tím mi bude ta voda získaná téct po prstu. Moc vody tam. Je velký sucho, ale pár kapek se našlo, mech tam vrátím zpátky a budu hledat dál. Nějaký vlhčí místo, tenhle vypadá zelený vlhkej, ten by možná šel. Takže vyndám a na kameru ukážu, kolik tam vody je. To nejde jenom vhodné místo.